den. Přijeli jsme do plzeňské zoologické zahrady a potkali jsme mladou reportérku Nelu Mitášovou, která má pro nás připravené velké překvapení. Nelo, co nám chceš ukázat? Pojďte se mnou, ukáži vám život svého nejoblíbenějšího hada. Dobrý den, stojíme v plzeňské zoo v Království jedu před teráriem kobry královské. Kobra královská je nejdelší jedovatý had, dorůstá do délky 6 metrů a může vážit až 12 kilo. No a jak se narodí malý had? Hadi se často líhnou z vajíček. Třeba kobra královská, jich naklade najednou 60. A trvá 60 až 80 dní, než se z nich vylídnou malá háďátka. Jakou má kobra královská barvu? Má je zelenou, protože hezky spojené s prostředím, kde žije. Tomuto ochrannému zbarvení se říká mimikry. Mimikry zmije gabunské spočívají v tom, že její hlava vypadá jako list a její tělo má barvu listu spadaného stromu v lesích, kde žije. Had tlapky, jak známo, nemá, ale když se podíváme pozorně na kostru, můžeme vidět části kostry, které tlapky připomínají. Nelo, a čím se kobra královská živí? Kobra královská se živí hady. Nejradši má úžovku černou, ale nepohrne i jinými hlodavci. Nelo, a řekneš nám, jak kobra královská svou kořist loví? Kobra královská loví uštknutím, ale svou kořist někdy může i udusit jako hadí škrtiči. Kobra královská se královská jmenuje možná proto, že je nejdelší jedovatý had a nejdelší kobra. Ale třeba taková krajta královská dorůstá do délky jenom 1,5 metru. Takže je to možná tím, že loví jiné hady. Když se naštve, styčí krk, rozšíří ho a může na něm být obrázek brýlí, proto ji někdo říká brejlovec. Je kobra nebezpečná? Ano, když vás uštkne, můžete za 15 minut umřít. A některé kobry můžou plivat, jet i na dálku. Na vzdálenost 2 metry se vám může trefit do očí, že načas oslepnete. Nelo, může být kobra užitečná? Ano, může. Kobra královská je užitečná na lov škodlivých hlodavců nebo na odebírání jedu, na séra proti hadímu ušknutí, nebo také na jiné léky. Nelo, a jak kobra vypouští jed? Kobra má jedový váček, který vede do dvou jedových zubů. Když se jeden zub vylomí, doroste jí. A nemusí vypouštět jed při každém kousnutí. Rozmyslí si, jestli chce uštknout. Nelo, má kobra nějaké nepřátele? Skoro žádné. Nikdo se na ní netroufne. Jenom malá indická šelmička Promeka si někdy nějaké kobří mládě uloví. Promeka je nejen hodně odolná proti kobřímu jedu, ale také má hodně hustou srst, kterou kobří mládě jen těžko prokousne. A navíc je hodně mršitná. Takže před uštknutím stačí rychle uhnout. Kobra královská je oblíbeným hadem indických fakírů, kteří pískají na flétnu a zdá se, že kobra tancuje. Ona doopravdy ale flétnu neslyší, jenom reaguje na to, jak s ní fakír chýbá. A had nás nejenom vidí, ale taky vnímá naše teplo, zvláštním orgánem, který je umístěný v jamce mezi okem a nozdrou. Pojďte se podívat. Jak nás vidí had, to uvidíme na této obrazovce. Když si rozepnu bundu, sálá ze mě víc tepla, protože
Čím je barva na obrazovce světlejší, tím zamysává víc tepla. Takže když se ještě sundá takhle celou tu bundu, tak to je ještě lepší. A já už se nemůžu sundat tričko, protože nemám tričko. Nelo, je kobra ohrožená vyhynutím? Skoro vůbec. Jenom lidé ji někdy zbytečně zabíjejí. Možná se jí bojí. Nelo, už jsi nám toho o kobře řekla celou spoustu. Řekni nám ještě, kde kobra královská žije. Kobra královská žije v jihovýchodní Asii, tam, kde je Indie a kolem ní. Děkuji, že jste se mnou sledovali život kobry královské. Podívejte, jak je krásný.